Takže video, na který bude, tady předvedu můj VU metr, teda je to mono, když to vypadá jako stereo, bude to mono, takže budou dvě, ale zatím zkouším jenom jednu. Jsou to dva pruhy ledek, každý pruh má 10, takže 20 ledek na jeden jakoby kanál ve VU metru. Je tady nějaký postavený takovej, tady radši to ani nebudu moc ukazovat, protože kdyby se mi to hýblo, tak aby to vůbec fungovalo. Ledky jsou pospojený vždycky ty dvojice paralelně a ta dvojice je zapojená jakoby na jeden výstup z toho VU metru, no jakoby teďka tam mám nějaký LM3914 myslím, že s 15 to funguje nějak divně. No nic, asi vám to teda ukážu. Tady si pustíme nějakou písničku. Je to teda, ještě jsem zapomněl dát, že to je daný na výstup ze zesilovače a tady jménem se doladí, aby to vlastně jakoby hrálo po celých těch, aby svítili těch 10 ledek ve špičkách basových. Je to táhaný z nějakého adaptéru 12V, no a nic víc, takže jenom se k tomu přivede hudba a napětí a je to docela něco zajímavého. Já teda pustím. Výstupní hlasitost je úměrná sice jakoby té roztažnosti toho pásu ledkového, což není zase tak dobrý, když člověk bude regulovat hlasitost, ale
tak asi to budu mít nastavené na nějakou pevnou hlasitost, na kterou si vždycky ten zesilovač nastavím. Řekl bych, že to funguje skvěle. Tady si ještě, když tak můžeme pustit, nevím, nějakou, asi spíš nějakou známější tady bych mohl pustit tady Dreidel. Pustíme si Dreidlíka, to je takový basový, takže to by mohlo lítat. No, to vypadá skvěle. Basičky jak s tím hážou. Docela to vypadá, že to funguje jenom na base. Není co dodat, funguje to dost dobře.